Filipu, zamáváš mamince z okýnka jako mašintýra? Chceš mamince zamávat? Jo. Tak tam maminka má. Tady dívej. Moje baka. To nevadí, kabotu nehledej. Poťák, Moničko, vezmi. Ano, ale jako to nemám ten. No tak táto. Mío, pojď, zamávej. Stoj, Filipku. Tak si sedí, hop. No, Jo. tak si chytím volám. Tak, Filipku, stoupni si, zamávej mamince. Líbilo? Zamávej, prosím. Ne. Tak půjde. Ne, tatínko, já nechci zamávat. Proč nechci zamávat mamince? Tak jdeme domů, jo? No. Tak si stoupni hezky. Podívej, Mío. Já chci šípit. Tak pojď tady. Tak, pojď. Vy jste otřesli, jdeme dolů už, Filipe. Koukám, že jsi otravný. Ne, tatínku. Ne, tatí, já nechci Zamávej nám, to rozpakuje. Víš ne? No, zamávej. Ty mám odpadu tady, víš? Pojď za náma. Čekaj, jo, jsem blíž, k lokomotivě. Tady poslat na ten motořistu se tady. Pojď se podívat, když jsem počel blíž. Ježišma, Sofie, vlastně to si montuje. Sofie, nemontuj tady, to za... Co? Já ji zvednu, jo? Lepší bylo, kdyby se otevřela Co? Pak? No, tak je to někdo tady, že jo? Ale nesmí zvládnout. Já jsem tam chtěl projít, no ale protože tady mám. Já jsem tam radši Já vím, já jsem to tam chtěl, ale... Si z té lokomotivy vylezu a celý půjdu do pračky, protože je všechno tady tak macné do šílené. Nesahat na to, nesahej tomu dolů. Ani na to. Já mi tady nešám. Lišák nesahat. Já jsem veliká, já jsem z tomu robu. Co kdybych vám sundal ty mikiny? Tak. A ona tady nechce být. To jsou ale normální elektrické lokomotivy, já jsem sudice, tak já jsem mají praktický motor, protože má motornou podvozku, ale to nemají asynchronní. To se můžete zeptat, co je další. Aha, jo. Co vypadá?